Čau lidi, vidíte tu další break a dneska dobré video, HC Sparta Praha, prostě aplikace. Bude to Extraliga 2018-19, takže je to, prostě v té aplikaci toho moc není, ale těšte se na videa PSG Braň Zlín, tam je historie prostě v té aplikaci, takže určitě se těšte. Hokej tady dlouho nebyl, ale možná jste si řekli, ty seknu s hokejem, ne, neseknu, takže jdeme na to. Takže dáme si jen výsledky, protože tady to by bylo na dlouho, prostě ty asistence, góly, vyloučení a tak dále. Takže tahle, je to od prvního zápasu až do předkola, kde prohráli Vítkovicema, už vám to jako prozradím. 3-1 na zápasy. Takže v prvním zápase porazili Hradec Králové 4-0. Ve druhém zápase prohráli ve Vítkovicích 3-2. V dalším zápase porazili Plzeň 3-2 po prodloužení. V dalším zápase porazili Pardubice 4-1. V dalším zápase pak podlehli Hradci Králové 1-2 v prodloužení, pak prohrali v Boleslavi 3-1, pak porazili Chomutov 4-1, pak vyhráli zase v Olomouci 2-4, pak zase pak doma prohráli se Zlínem 1-5. Následně pak proti Karlovým Varům vyhráli 5-2, pak porazili 4-5 po samostatných nájezdech. Pak následně porazili Litvínov 2-0. Pak vyhráli nad Kometou 4-2. Pak zase prohráli nad Litvínovem 1-2. V Liberci vyhráli 4-5 v prodloužení. Pak vyhráli v Hradci 3-2. Následně pak prohráli s Vítkovicema 1-4. Proti Pardubicím vyhráli 5-4 v prodloužení. Z Boleslaví prohráli 3-5. S Chomutovem 5-0, s Olomoucí 4-6, se Zlínem vyhráli 4-0, se Třincem prohráli 1-3 a opačným výsledkem, takže 3-1, porazili Karlovy Vary, takže Kometu porazili 4-3 v prodloužení, takže pak přišla 4-zápasová série bez vítězství a to v Liberci prohráli 4-1, proti Vítkovicím prohrál 4-2, proti Plzni 5-2 a proti Pardubicím 3-1. Pak vyhráli nad Boleslaví 1-0, pak porazili zase Chomutov, pak prohráli zase v Chomutově, teda prohráli s Chomutovem 3-4. Následně pak vyhráli v Olomouci 3-0, se Zlínem vyhráli 3-2, s Třincem prohráli 2-1, s Karlovýma Varama, takže u nich vyhráli 4-1, stejně jako s Litvínovem. Pak prohráli naopak s Chometou 4-1, pak prohráli s Libercem 2-1. S Mafildem Hradec Králové vyhráli 2-3, pak porazili Vítkovice 3-0 a pak zase přišla ta 3-zápasová pora, jakoby prostě série bez výhry. A to prohráli proti Plzni 5-4, pak nestačili zase na Plzeň a to 3-4. A pak proti Pardubicím prohráli 4-1. Mladá Boleslav Sparta, takže s tou vyhráli zase 1-0 proti Chomutově. Proti Chomutovu vyhráli 2-3 v prodloužení. Proti Olomouci 1-3. A se Zlínem prohráli 4-1. Takže zase ta série prostě. A se Třincem prohráli 2-3. Proti Varům vyhráli 4-3 po nájezdech a proti Litvínovu 5-3. Pak asi nejdivočejší jejich zápas, a to prohráli s Kometou 7-3. Prohráli. Pak porazili Liberec 5-2. Proti Vítkovicím vyhráli 2-1. Teda prohráli, ale prohráli 2-1. A zase stejným výsledkem prohráli v dalším zápase. Následně pak 4-3 vyhráli. A v posledním zápasech zápase prohráli s Vítkovicema 1-5. Takže s těma Vítkovicema, jak to vám teďka říkal, to bylo už v předkolu. Takže proti Vítkovicím prohráli 3-1 na zápasy. Prohráli. Takže pak tady máte prostě ještě ty statistiky, všechny domácí a tak dále. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, zanechte tady like, dobrý komentář. Já se vám loučím a čau.